prezentovat Vojta. Já bych vám představím Matěje, dál o tom hovořit a o tom, jak je to dobrý, jak nám je strašně super, teď už promyšlený, ne, bohatný.
ale já bych vám chtěl říct to, že asi, nebo určitě, já skládám velkou podporu všem projektům, co jsou tady, protože si myslím, že to, že jste tady, je skvělý, že to je přesně ten přístup něco tvořit, to je to, co tohle to země potřebuje, myslím, že to je skvělý. A v neposlední řadě děkuju všem expertům, se kterýma jsem teda neměl úplně možnost to. Ale i tak si myslím, že je skvělý, že to pro nás dělá. To si volím časem. Takže tak, díky za to. Já jsem vás pohledal si předběhu. Ne, máme cást, jestli se ještě nevším, že mají projektu se deptat. My jsme před časem dávno mluvili s Vojtou, jako kudy jít. Ale jestli si to správně pomohlo, tak byly hlavní cesta kavárny, nebo coworkingový centra, ten ale vyzevší model, ten pak jako dost jiný. Tak by mě zajímalo v kostce, kudy jste se rozhodli jít s tím prototypem, jak byla ta monetizace. Možná nám odpověděli Vojta, a teď za sebe můžu říct, že jsme v podstatě pořád vycházíme z toho modelu, že určitě ty kavárny jsou zajímavé, co jste chlují, ale zároveň si myslíme, že i využití právě třeba toho portálu pro ty jednačky, těch coworkingových center, nebo i prostě obecně pro ty uživatelé, kteří prostě mají nějaký volný desk, které se na svém ofisu stejně využívají. Takže monetizovat to jakoby na obou těch frontách, jo. Ale říkám, možná tohle je něco, co by úplně tak jenom rychle dodám, že, jak říká Matěj, my jsme si nezvolili jednou cestu, ale tím, že jsme si zvolili ty kartony přes tu škálu těch nabídky, tak vlastně pokračujeme testování s všemi těmi personami. Čiže pět person věkově i oborově se trošku vyšší a myslím, že tu nabídkou vlastně si trefujeme do těch všech pěti person, které jsme zvolili. Na té druhé straně nabídky máme tři persony, co jsou ty kancelářské prostory spolu se zasedačkami, coworkingové aby a kavárny. A oslovujeme všechny tři persony a získáme docela pozitivní ohlas, takže necháváme všechny tři streamy aktivní. Ta persona, která je ze strany toho člověka, kdo hledá tu kancelář, to je typický kdo? Přišlo na to, podívejte se na slide. Jsou to většinou freelancery, ale absolvovali jsme ze začátku osobeče pojišťovací agenty z různých firm, z různých velkých firm a tam se nám ze začátku střetávala ta poptávka s tou nabídkou, nebo aspoň ukazovala ta poptávka, ale jak jsme přidali ty persony, které vidíme v Havě a které vidíme v kavárnách. Takže vlastně tím růstovem jsme dospěli k tomu, co jsme tak nějak si mysleli už na začátku a vybrousili jsme to na pět persony. Tak další dotazy. Minulost mi se bavilo o tom, jak je to ten cílový trh a pokud jde o ty čísla toho trhu, tak v podstatě, když vycházíme z nějakých Facebookových skupin, které se týkají podnikatelských subjektů, nebo alespoň z členství těchto skupinách, které jsou pro nějaké osoby, které pracují nějakým způsobem na sebe, tak to jsou čísla v řádech desítek tisíc těch jednotlivých skupin. Podle oficiálních údajů ze zprávy sociálního zabezpečení je tady na hlavní činnost zhruba 600 tisíc podnikatelských subjektů, to znamená osobeče, samostatně výdělečně činí. Z nich v těch službách bude zhruba asi tak 2/3. Jo, takže, ale tam samozřejmě to bude o tom, jak moc vykazují tu činnost, jak moc jsou aktivní, jestli skutečně jako, co z toho přesně jako je ten náš výsek toho trhu, ale očekáváme, že to je řády minimálně těch 10 000, ale to je pouze na území České republiky samozřejmě. Ten benefit toho webu je v tom, že chceme nastavit nějaké určité standardy toho té kvality, nějaký ten USB v podobě toho nějakého dalšího škálování, garance a tak dále. Toho webu, aby prostě ten člověk, který svoji cestuje, ať už v Evropě nebo po světě, samozřejmě dlouhodobě prezentu, aby věděl, když se to udělá na náš web, tak jako by dostane to, co očekává.
hlediska, z hlediska peněz. Mě zajímá, jak to bylo z hlediska peněz, kolik očekáváte, že po celou chvíli můžete protočit, nebo kolik se chce na celém tom trhu, kolik tam leží peněz na stole. To je asi otázka, kterou očekáváme, kdy nám odpoví prostě to otestování. My tomu v současné době máme nastaveno na nějaký ten model toho podílu na tom zisku. A to jako nějakou si to věc přesvědčení, že v té republice je ten trh něco menší, protože prostě to lidi tolik, jak se to jak by nechtějí platit, když prostě ten stále vůbec nemají. Jo. A nebo když už když chtějí, tak asi jsou třeba tady, že? Protože je to věc, protože lidi právě s otevřenější myslí, prostě kreativnější, chtějí prostě si zaplatit na nějakou jakoby, kvalitu asi v mozovkách, ale prostě za něco, co to když pracují doma, to prostě nemají. Ale... No a jsou to jako miliony, desítky milionů, sta miliony, kde to je? Já si myslím, že to určitě úplně nepochybně je to řád, jako se stanu, to je, jako pokud bychom se dostali na celosvětový trh, tak nepochybně. Podum, euro. Bitcoin. Nám prostě je korun, ale